že prej jsem na to malej kluk, ať se do toho prej dospělým neseru, jo. Tak já říkám, tak teď tě ty zmrdé naseru. Protože já mám tady na vysoké škole, tady v Liberci, mám spolužáka na katedře zpracování signálu. A nebo myslím si, že na katedře zpracování signálu. Jo. A teď si vem, kolik tam je odborníků na zpracování signálu. Jo. Vemte si, pánové, kolik tam je tady na Liberecké univerzitě technický. Kolik tam je odborníků na zpracování signálu. Jo. A jak to, že výrobce prostě těch měřících přístrojů, které jsou v nemocnicích, jak to, že ten výrobce nepostavil obrovskou databázi, ve které měly být prostě všechny signály, co tělo vydává, jo? Protože v nemocnicích jsou lidi na přístrojích, takže měla být v první řadě obrovská databáze prostě nasnímaných lidí, kteří prostě tam byli, kteří měli infarkty, kteří tam zemřeli, měli tam být prostě všechny signály nahraný. A kde je výzkum, jo, za druhý, kde je výzkum, ve kterém pustili akademiky na zpracování signálu k takovýhle databázi, aby objevili, to za třetí, aby objevili signál, který člověka oživí. Takže vlastně dalo by se říct auto do prdele, jak se to jmenuje, auto elektrošokér, nebo já nevím, jak to nazvat. Jo. Takže si říkám, jak to, že v lékařské vědě nemáme prostě tohleto, jak to, že nám lidi nedovolili prostě takovýhle odborníky na zpracování signálů prostě nechat vyzkoumat takovýhle přístroj. Jak to, že Evropská unie nedala na to grant? Jak to, že na to nejsou dotace? Jak to, že to nebylo v prioritách výzkumu vědy a výzkumu České republiky, když tady máme prostě technickou univerzitu na zpracování signálu? Takže lidi, jděte do prdele, lidi.